Takže čus. Začneme netradičně. To je můj dnešní nález hematitu. Lokality Mítinka. Má to takový tvar, říká se tomu lebník. A tady tomu říkám poulebník. A to samozřejmě není všechno. To je v bordílku. Fabia Kemper. FC. Je to lovečák. A v kýblu s ametistama. To je bizár bizárovič, vole. Ale největší bizár. Kurva, je tohleto, to je nějaká přečerpávačka. Tady někde je u Dederona. A kolem toho tady vede nějaká bruslotrasa. Já si myslím, že to povede po koruně tý hráze, že se člověk bude kochat jako pohledem na vodu. A ono to vede tady pod tím valem. Takže to bude 3 kilometry bruslení pod valem. No to je mazec, jdu na to. Takže tady je cedule, opravdu, pro bruslaře. Máme nějaký Ofigo, jako tady je ještě lojpa, aha, takže tady mají ještě nějakou rabišky. A to je asfalt, to vypadá jako dobře. To vypadá jako flébovská kvalitka. No ne, tak to je luxusíček. Je to tak trochu zvedáček, tyjo. To bude nějaká fitnesska, nebo co? To tady miliardy, to je těch lupinusů, vlčích bobů. Nějaká podobná opičárna je v dlouhé stráně, v Jeseníkách. Tam se snad to nějaký poslat na bruslích kolem dokola. Bruslařík. Jo, tady zase bude nějaká přesdržka dolů. To je celý ten jižní svah té elektrárny. Slouží jako sluneční elektrárna. S tím asi úplně jako nemám problém, ne, to je, tam to dává smysl, i při mém věku musím říct, že nejsem úplně militantní nepodporovač tohoto způsobu získávání energie, takže v tomto případě ale potrhávám silonovkou, dávám mírné, ano, ano. Jaká hala šílená. To stavěli někdy 77, 78, jsem si všiml, takže to je ještě nějaká Comanchero. A tady už dojíždíme kam to pomalu. Takže já už musím končit. Dal jsem jenom jedno kolo, slabý.